pár doleva. Mírně se v tom rozmazlování, než nám ten klacek přeroste přes hlavu. Co pak? Dnes nebrali? Dobrý den, promiňte, asi jsme vás probudili, manžel si omléce to na nástroj. Tak vy jste hudebník, to nám asi chce něco zahrajete. No když mi nedojdou baterie. Zase budu tady teďka tátu, když je zranění. Nebudete do pana Všetečka, no vaše sestra, že váš vyrazíte, ale měl jste tady být už včera v poledne. Nebo co? Takže proč? Protože mám hlad. A naše holka už je pěkně dlouho pryč. Poslal jsem jí pro rohlíky. No co si ani neumíte představit, jaká tam byla frontost. Nemusím vám ani říkat, jste tam celý den. Jak dělá fronta, chceš packu? Tomáši, tak to už přeháníš. Ta holka ti jde pro jídlo, stojí frontu. To se teda nezaslouží. Je. Já si beru papránku, jdu na ryby a vy si sežerte ty baterie. A to víš, že jsem ti popsal. Tady si ty nervy uklidníme. Jani, slyšíš? Co? To ticho. Jo, to ticho voda, vzduch, hlavně žádný děti. Jo. Prostě ráj na zemi. Jo, co to je, Pekáči? Jo, představ si, že jedné ženské spadla do studny rtěnka a žádala o její okamžité vylovení. No, Pekáček ji na to řekl, že se do studny házejí mince pro štěstí a že to dozajista platí rtěnka. A to by byl asi sběratel, že jo? Vy si tady snad hrajete na soutěž 10 tupňů ke zlaté? Prosím vás, já jsem Kastelán. Já ti dneska ale vůbec nerozumím. Ale já si rozumím dobře, je to naše jediná šance, jdeme na to. Proboha na co? Segra, prosím tě, už to neznamená, že když ti můj jen řekl, až ti tu příště uvidí, tak tě za to 500 dovezu, že to myslel vážně, zpamatuj se. Ale brácho, když už se celý den třu v kiosku, tak se chci aspoň na něco těšit. A vůbec, určitě zase kolem popluje. Jasně, prosím tě, neboj tady. Pak, čekáte na pekaře? No, tak aby vám neujel. Což je to asi běžné, když pořád nejsou rohlíky. No, ale počkat, to si přistane, tak rohlíky dostane, za to jako vedoucí těm poručím. Takže vy chcete říct, že ráno rohlíky byly? No, samozřejmě. Byli a ještě v 10. Pár hrní a skoč na recepci, koupit 5 pohledů a 5 známek. Prsko, víš, co jsme dali 2? Možná by nám dělal. O rohlíky se zítra postarám já. Nemusíš stát do frontu a můžeme se u toho stromu zahrát si aspoň trošku dřív. No tak domluvená. No, pane, prosím vás, pan Ponocný má telefon, zase krkavec, pan Pekáček. Jani, podrž to, musím letět. Proboha, mlčte, nepřitahujte na nás pozornost, to jsem já, Všetečková. Ježiši, tady máš snad blázní svět. Je Pekáček ztratil klíče od zahrnutí. Když to není nic horšího, kvůli tomu nám vnucuje, jo, prosím. Ne, ten Pekáček by opravdu zasloužil 2, co 2, 3 schování si čas.
babička. Něco ulovit. Si naberte. To máte z hradu? Jak to víte? No, To je někdy na mě. No, ale to neznamená, že se tady na sebe budeme mračit. Jo, tak já si budu to popelovat. jo, vemte. Ale ten korbel je opravdu krásný. A co zase chtěl jsi? Prosím, ti povím. Někdo z návštěvníků navazal papučeka na konek. A teďka je v rytířským sále přilepených 20 párů. Na to stačí ředit. Fuj, že jsi k tomu přišla. Tady tak něco. Tady to něco pastíš, mažeš a podívej si, jak je to No, vypadá. ale to rozhodně nebude ode mě, ale štík. Páchnu rybinou. Ale paní Rybino voní. Taky, přece pane Rudo. Tak pardon, tak dobrou noc, pánové. Klidnou noc. A ještě není možný. Já prostě doufám, že začnu. Prosím vás, slečno, ta piva tady vezma celý... No a co všechno muzikant, ne? Je, dobrý den. My jsme tady sousedé, vedle z chaty. No zdore, kdo tajný. Pane tajný, pojďte sem. No pojďte sem, slíbil jste mi, že mi pomůžete. Tak mi na to mohu, pojďte na to. No náhodou ráno voda tekla a papír, ten jsem na toalety osobírávala a hlavně se to nekrade. Rade a voda neteče. Ale ženská, to je fakt hrozný. Dělejte s tím něco. To je teda ke pohledání, co? To je příšerný Oni myslí vrátit a dát ho tam, odkud ho vzali. No tak uznejte, že nemám úplně náladu. Teď to řešíme. Tak to vás můžu potěšit. Já ten meč totiž našel. A moje žena ve správný místo, ve správný čas vrátí tam, kde patří. Byla 500 korun. No, taky No, tak tady tam sluneční brýle, plavky, jo, a taky několik pár telefonových kazet. A co jsi to potřebovala? co tak za první? Na pláži nebudu chodit jako trhá. No, tak kazety jsem měla na chvilku víc. A tím myslí byl nahrádat pašáky, ale to bude vůbec vědět. Všechno, si holčičko, všechno odpracuješ. Až přijedeme. Prosím vás, co jsem tu nedala, neviděli jste tady někoho proplout? Nezlobte se na muziku. Celý rok za stejnou práce, škola vedky učení. Dneska ale jsme tu spolu, čekám toho zmučení. Celý krát náběh, zpívat budeme společně. Počkali se dvě žížaly. A ty dvě žížaly, co před sebou kroutily a nakrucovali. No, a tak jsme koukali tak po sobě. Tancuje. Stanoví bezva parta z navíc. A říkali, a ten večer hledáme, že nám se tu vybezli. A ještě nám to. Jo, protože bolí, jo. Pane Kapucný, pojďte tady se mnou na chvíli stranou. Já mám na vás důležitý informaci. Přišli jsme se knihovně, potýkali, že něco máme, shodli jsme se doslovně.